Vítáme vás u dnešní HIFI vize. Opět po 24 hodinách se hlásíme ze Štěpánova nad Svratkou. A jako první reportáž vám ukážeme něco z dnešního úžasného odpoledne. Jako druhou reportáž vám přinášíme čerstvé a horké novinky o natáčení našeho celonočního filmu. Tak točíme šestou scénu a nestihneme to dnes. 100% to nestihneme. Hraju Erika. Je takový hrozně sympatický člověk, protože je to úplný magor. Natáčení pokračuje dobře. Už jsme úspěšně začali. A myslím si, že dneska to zvládnu všechno dotočit. Máte nějaké problémy při natáčení? Kromě toho, že nestíháme, tak je všechno dobrý. Jo, a mohl bys to říct celou větou? No, to jsem zapomněl, že to tam nedáš. Počkej, jdi pryč, jo. Problémy máme jen takové, že nestíháme, ale jinak je to dobrý. Jakou máš funkci v natáčení? Jsem zvukař. Je to náročný? Ani ne, protože jenom držím mikrofon. Natáčení nám jde dobře, akorát máme trošku problémy s časem, nevíme, jestli to stihneme. Film si myslím, že by mohl být dobrý, pokud ho dobře natočíme. Hraju Klaudy, to je kamarádka Erika. A jsem taková hodně starostlivá, zajímám se o něho a jemu je to v podstatě jedno. Baví tě hrát za tuto postavu? Jo, baví mě to, protože je to hysterická ženská, to mě baví. Proč tu jsi? Protože mi páni retardovaní režiséři vzali můj notebook a já teď nemám na čem pracovat. A jako třetí reportáž vám představíme našeho talentovaného vynálezce Jiřího Štěpanovského. Jak se jmenujete a odkud jste? Tak já jsem profesor Štěp a jsem z velkoměsta. Střebíčkovic. Ve svém volném čase vynalézám nevynaleznitelné, vymýšlím nevymyslitelné a piju nepoživatelné. Jak jste se dostal k vynalézání? Tak k vynalézání jsem se dostal pravděpodobně ve chvíli, kdy jsem se narodil. Co vše jste vynalezl? Tak vynálezů mám za sebou již nespočet, ale jeden z mých první bylo odrážedlo se šlapkami. Ovšem, byl jsem poněkud rozladěn, když jsem zjistil, že odrážedlo se šlapkami se nazývá kolo. Který z vašich vynálezů je nejvýznamnější? Tak, nejvýznamnější vynález je pravděpodobně elektronický věšák. Přičemž se jedná o obyčejný věšák, až na to, že se na něj věší elektronické kabely. Aktuálně pracuji na příručním otvíráku na flašky Zon, který člověk bude mít neustále při sobě. Máte nějaké plány do budoucna? Tak pravděpodobně plánuji nadále vynalézat, ovšem také jsem uvažoval o kariéře profesionálního fotbalisty. Děkuji za rozhovor. Taktéž, děkuji. A protože se určitě všichni těšíme na večerku, tak já se s vámi loučím, mějte se krásně a čau. Dobrou noc, to je jedno.